克首都布拉格是你我耳熟能详的旅游胜地。对当地居民而言，生活却没那么惬意。Objem úvěrů byl rekordní, jak v minulém roce, v letošním roce se předpokládá taky, že to bude jedna z největších let, kdy jsou objemy úvěrů nejvyšší. A tyhle ty dva faktory spolu působí, vedou k dalšímu nárůstu cen, k dalšímu zvyšování zadluženosti. 光是去年，布拉格的房价就上涨了22%。即使在欧洲各大城房市一片荣景当中，依然触目惊心。专家分析，是因为这些因素推波助澜。建商把矛头指向市政府，因为根据估算，布拉格一年平均需要6000户新公寓，但过去两年加起来，市府发出的建筑许可却远低于2000件。有些建案甚至要拖上8年才能过关。A bohatě by stačilo, kdyby se změnily dvě věci. A kdyby se nastavila jasná pravidla na stavění, a kdyby se stanovily jasné lhůty na schvalování. 市府却反驳，是建商为了炒作房市，刻意压低新建案的数量。Chce investorů na to, jak dobře se daří ekonomice, má taky nějaké zpoždění, takže chápu, že jsou smutní, že nestačí reagovat tak rychle, jak by chtěli, ale rozhodně mi jako nikdo z úředníků ani z politiků developerům ruku za zády nedrží, aby nemohli podávat žádosti o povolení. 和欧洲各大城市不同，在布拉格租屋并不盛行，因为共产政权结束后，许多捷克人就急着置产。为了扭转民众的观念，政府计划在5年内推出12个计划，释出上千户出租公寓。布拉格也打算仿效柏林等欧洲大城，加强管制 Airbnb 等短期租屋平台。因为根据统计，布拉格有大约18000户公寓登记在 Airbnb 的网站上，而其中50%以上都属于名下有数百间资产的投资大户。眼看越来越多自住客只能望屋兴叹，捷克央行喊出了冻涨口号，祭出一连串措施，包括取消全额房贷，希望有助于房市降温。大爱新闻将军编译。